Se, dotočím 6 otoček. Let's go. To si děláte, prdel! Zdravte lidi, tady Adamko, vítám vás u nového videa a v dnešním videu se pojáme na to, jak jsme tady na Grandvin Casino chytili nějaký pěkný výhry. A ještě než začneme, tak kdo nemá registraci na Grandvin Casino, tak na grandvin.cz tady vám vyskočí bonusy, které můžete využít jako registrační bonus. A mám tady pro vás ještě jednu pozvánku a to je ta, že zítra budeme streamovat na mém Twitch kanále, takže 19.00 na twitch.tv/adamko budeme rozdávat free spiny, takže kdo si chce zasoutěžit, určitě doražte, rozdáváme to každý stream, takže se na vás budu těšit, takže zatím ahoj. No? Ten kód Nikolásku už nefunguje, ten byl jenom prostor registrací, to už jsem četl na internetu. Pište si svoje hry a já tam nějakou praštím. Tak, že by teď? Mám 16 otoček ještě. Bonus na cestě. Škoda. Respin. Respina mám rád. Bonus Joker, ten mi dlouho nedal. Ten mi dlouho nedal bonus. Bonus Joker. To je škoda. Tolikrát se dneska dotáčeli na té šestce. Nevadí. Tohle to je čtvrtá hra. Na předešlých třech hrách jsme chytili bonus. Takže doufám, že by se to podařilo i teď, ale už bychom asi chtěli moc. Jo a ještě abych nezapomněl, kdo není v naší facebookové skupině, tak určitě to napravte, protože tam zjistíte, kdy se bude streamovat, kdy se budou rozdávat free spiny, kdy budeme dělat nějaký soutěže, je tam to fakt hromada. Takže dámy a pánové, odkaz není taky v popisku, a nebo kdyby se takhle vyhlad na Facebooku, tak se to jmenuje free spiny a bonusy u Adamka, tak ať vám nic neuteče. Už bychom chtěli podle mě moc. Dobře, borci, píšete multinky nějaký. Multiplay, multivegas, nebo multipětka. Kolik si myslíte, že mi tady padne z bonusu? Oh yeah. 6 otoček zbývávalo. Borci, 6 otoček. Verunko, to je jedno, kdyby si přišla. První hra, Blood Revival, bonus. Druhá hra, Monkey Slots, 2 bonusy za 100 otoček. Třetí hra, Book of Secrets, klasický, bonus. Tohle je čtvrtá hra a máme další bonus. Máme pátý bonus z prvních 4 her. 5 bonusů ze 4 her. Wow. To není možný přece. Nic, tohle dám na... Tohle to bude YouTube hra. To dám na YouTube všecko, tohle ten celý záznam. Tak borci, stop a jdem. Pak vám ukážu, mám tady připravený klipy. Nastahoval jsem záznamy. Ne, to bude horší symbol, ne, ne. Ne, kvéčka jsou dobrý, kvéčka jsou dobrý. Já už jsem se lekl, že tam bude ten broke nějaký. Tak jedem kvéčka. Dobře, 4 kvéčka jsou za 130. 5 kvéček je dobrý. 5 kvéček je dobrý. No jo, to je vončo. To je vončo, borci. Tak ale ještě teďko víc kvéček potřebujeme. Aspoň 5 nebo 6. 5 nebo 6, jo? 5 nebo 6 by jsem chtěl. Kvé, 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 kvé. Škoda. A. 752, borci. 752. A zbývávalo 6 otoček. 752. Najděte mi výherce a dotočím 6 otoček. To si děláte, prdel! Back to back, borci! Takže zbývá 5 otoček! Wow! No tak to ne! Huhuhu! Kolik padne, borci? Máte odstartováno, tipujte! Ty vole, back to back! Já si musím natočit, ale... Tady ty tipy, kolik si myslíte, že padne jakoby celková ta...
Mám to natočený. Wow! Jo, mám Kotraba Martin, mám. 5 otoček zbývá. 6 bonusů ze 4 her. 6. bonus. 6. bonus ze 4 her. OK, nepobírám. Jak je to možný? Prosím. Já byl hodnej. Prosím. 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 Tři jsou dobrý. Tři jsou dobrý jak blázen prostě. Aspoň čtyři mi dej. Prosím. Zase, ale to je další 1000. Dobrý. Dej mi 4. 4 mi dej, prosím. Dej mi 4 ženský, vole. Jednou. One time, 4 ženský. Pojď. Škoda. 1222. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit.